Ahoj, vítejte u dalšího čtvrtečního vysílání. Tentokrát si nebudeme ukazovat žádnou hru v akci, nebudeme ji hrát, ale přesto se těšíme, že ji uvidíme, protože nás čeká Hogwarts Legacy, přibližně 20-minutová prezentace, z níž přibližně čtvrt hodina by měla být věnovaná gameplay. Je to tak, budeme sledovat State of Play, tedy vysílání Sony. Je to pokračování té určité tradice, protože v září 2020, anebo v červnu, v září to myslím bylo. V září tato hra byla na prezentaci Sony konečně oficiálně odhalená, takže jsme se mohli podívat na ten první trailer. Myslím, že fanoušci Harryho Pottera se nad ním docela rozplývali. Ne nutně proto, že by jako chtěli vidět Harryho Pottera. Ostatně v této hře Harry Potter s největší pravděpodobností vůbec nebude, pokud tam nebude nějaký podivný future flashback nebo jak to je? Flash forward přesně, tak by tam být neměl, ale myslím, že prostě po všech těch hrách, které se týkaly Harryho Pottera, tohle to bude konečně, doufejme, plnohodnotná velká hra z tohohle z toho skvělého světa, ale zasazená, nutno teda říct, na konec 19. století. Pravda. Jak se ptá Josef Zápotocký, ano, myslíme si, my minimálně tady se Zdeňkem, že se dnes dočkáme nejen toho gameplaye, nějaký velkorysý ukázky, nejen upřesnění všech možných detailů, ale že se dočkáme oznámení data vydání, o němž všichni předpokládáme na základě všech těch dosavadních zpráv a naznáků, že připadá na letošní rok. Teď těsně předtím, než jsme zahájili ten stream, tak jsme tady se Zdeňkem koukali do kalendáře a tak jsme si společně vyhodnotili, že by vlastně to při datum vydání mohlo připadnout konkrétně na 1. září, protože téma škola, no. Školního roku. No. A nejen tak náhodou na 1. září, ale protože když jsme to tady hledali, to září v kalendáři, jak jsem říkal Zdeňkovi, takový velký titul, určitě úterý nebo čtvrtek, jaká náhoda právě na 1. září čtvrtek připadá, tak by to mohlo být. Takže věříme, že se toho dočkáme. Pokud bychom se dočkali oznámení data vydání, znamenalo by to i spuštění předobjednávek s největší pravděpodobností, jejich specifikaci. A je to hrozně zvláštní příběh, protože ta hra, respektive video z ní, neoficiálně se dostalo na veřejnost už v roce 2018. S ohledem na to se dá říct, že to čekání je opravdu dlouhý. Ambice vývojářů, obrovský, Avalanche Software, tým a studio, který není zase tak známý pro takovýhle jako velký blockbustery, ale s ohledem na tu značku a konec konců i sledovanost momentální toho našeho přenosu to dokládá, je to netrpělivě vyhlížený titul, tak doufám, že vy, my všichni dohromady nebudeme zklamaný tím, co dneska budeme sledovat a že na cestě nějaký jako skutečně velký počin z bradavické školy čar a kouzel. No, já jsem na to opravdu nesmírně zvědavý, určitě neskrývám to, že jsem velkým fanouškem tohohle z toho světa, velkým fanouškem Harryho Pottera, ale prostě víceméně cokoliv, co z tohohle z toho světa Wizarding World vypadává, tak se mi v zásadě líbí, byť mám třeba nějaký výhrady k fantastickým zvířatům, ale určitě to nebudou jenom lidi, kteří se na to těší. Je tady třeba Just Boy, který říká, že mu přijde, že s tím přichází trochu pozdě, kdyby to bylo během původní 7-dílný série, čímž teda asi myslí film, protože kniha byla dřív, logicky. Neřekl bych nic, ale teď to univerzum naprosto zmrvené, říká Just Boy. No hele, já vlastně nedokážu úplně posoudit, jestli je zmrvené nebo není zmrvené, mně to vlastně nepřijde. Říkám, navíc i během premiéry těch filmů vycházela spousta her, které nejčastěji samozřejmě ty jednotlivé snímky doprovázely a i ty měly jako různorodou kvalitu. Tak, jako chápu, že ne všichni jsou spokojení s fantastickými zvířatama, jo, rozumím tomu, prostě ne všem se to líbí, ale upřímně si nemyslím, že to univerzum je zmrvený. Já myslím, že každý rok, co dorůstají nový a nový děti, tak to neustále čtou a myslím, že ne nadarmo se mluvilo o tom, že do určitý míry vlastně Harry Potter třeba přivedl spoustu lidí, mladých lidí, dětí ke čtení, že to opravdu byla velká vlna. Tím neříkám, že nejsou nějaký jiný knihy, tohle já jsem v tomhle hledu takovej vždycky zdrženlivý, ale mám to udělat? Ne, už si tam dobrý. Já jsem vždycky takový zdrženlivý, samozřejmě chápu a respektuju, že prostě těch knih existuje víc, ale tohle byla tak silná vlna, že i v tomhle ohledu má, myslím, Harry Potter, potažmo J.K. Rowlingová obrovskou zásluhu a je to vlastně jedna z těch věcí, co se mi na tom líbí. Co se týče dneška, promiň, ještě než se do toho ponoříš i ty, tak mluvili jsme o tom termínu toho 1. září, mně to vlastně přijde taky docela jako logický, jenom připomínám, že 6. září má vyjít podle informace zase na fanouškovských stránkách zabývajících se knihama, tak má vyjít vlastně knižní making of speciál, doprovodná věc přímo k Hogwarts Legacy. A nedávalo by příliš smysl, aby ta kniha vyšla dřív než ta samotná hra, takže ty termíny předtím se zdají být pravděpodobně, ale právě to 1. září, ten symbol toho, že začíná ta škola, to si myslím, že by fakt měli výváři využít.
Pokud jde o otázky, kdy to přesně začne, tak to už můžete sledovat na té doprovodné obrazovce, kterou jsem spustil. Dělí nás od toho začátku přibližně 10 minut a ta akce je předpřipravená, takže předpokládám, že to bude takový ten začištěný, vycizelovaný přenos. Konec konců, jak už někdo zmiňoval taky v chatu, je to přibližně den, včera se to stalo, kdy se na Twitteru objevila kratičká ukázka z toho, co nás čeká, taková pozvánka na tenhle ten přenos. Já bych to ani nenazval gameplayem v pravém slova smyslu, ačkoliv se jednalo o část hry, protože to bylo 5-6 sekund, viděli jsme jenom studenta někde na koleji, že toho Nebelvíru, jak vstává z postele a vstupuje někam, vydává se pravděpodobně někam do té školy. Pepa Ferenc říká, že by bylo super, kdyby to mělo český titulky. Jako, hele, vzhledem k popularitě téhle tý značky, bych si měl představit, že třeba k tomu nějaký lokální distributor prostě přihlídne. To se tady řeší od samého začátku, ale rozhodně je neudělá Sony, nebo jako tak, vždycky se může stát nějaký zázrak, ale zmiňuji to z toho důvodu, že se tady mnohokrát objevilo, snad Sony udělá titulky, budou určitě titulky, protože Sony, jednak ta hra je multiplatformní, ano, mají tady Warner Bros. Games nějaký speciální partnerství s PlayStationem, to je vidět, mluvil si o tom už ty, už to první představení, dej to opakovaný představení, ale jedná se o jinak o multiplatformu, která míří nejen na PS5, tu budeme mimochodem dneska sledovat, ano, tu verzi, verzi, ale i na PS4, PCčko, Xbox One, Xbox Series, vydavatelem jsou Warner Bros. Games. Neříkám, že nemůžou udělat lokalizaci ve spolupráci s českým zastoupením, kterým je tady společnost Senega, ale třeba nemají tak jako silnou tradici těch lokalizací. Ano, vždycky se může stát, jako tím nevylučuju, že by mohlo dojít nějaký jako mimořádný události, že by do toho Sony nějak vstoupila, aby mě pak někdo nechyt za slovo, vidíš, má to češtinu. Jasně, já bych si samozřejmě přál. To je eventualita. Jenom ale jako chci krotit ty očekávání, protože to není zdaleka automatický nebo samozřejmý, ani ta skutečnost, že to sledujeme v rámci State of Play, není sama o sobě důvodem domnívat se, že má lokalizace prostě nějakou přednost. Nikolaj Michalčík se nás ptá, kdy začneme hrát. Nikolaj, nezačneme hrát. Stejně jako všechny články nemusí být recenze, tak všechny streamy nemusí být streamy, kde něco hrajeme. Dneska budeme pouze tlumočit, snažit se vám i přeložit State of Play, tedy 20-minutovou ukázku, spíš 20-minutový prezentaci se 14-minutovou ukázkou ze hry, na kterou se těší hodně, hodně lidí. A hodně lidí u nás na chatu, je tady 1170 diváků. To samo o sobě vypovídá o tom, jak populární to asi je. Myslím, že mnoho her by se v tuhle chvíli, pokud jde o to, jako jestli ta značka je aktivní, populární, vyhaslá, když už jsme se toho tady před chvílí dotkli, nemohlo pochlubit tím, že by sami o sobě dokázali přilákat na náš stream, co by jediná hra, ne součást větší prezentace, tolik lidí. Ale já nejsem současně překvapený, já spíš reaguju na to, že se tu o nějaký pochybnosti objevily. Harry Potter je prostě pořád velký fenomén a tahle hra je skutečně jako dlouho a netrpělivě vyhlížená. Já bych řekl, že se k ní upínají zraky nejen těch skalních fanoušků, mezi který se možná počítáš ty, nebo ses minimálně nějakou dobu počítal, takový ty jako hardcore fanoušci, ale že zbystřili pozornost určitě i ti, kteří jsou jenom takovými svátečními diváky, svátečními čtenáři, protože to prostě vypadá, že by to mohlo být dobrý RPGčko ze zajímavého světa, určitě posunutýho do jiného času, nabízející nějakou formu svobody, která se podstupně u těch filmových nebo adaptací těch filmů nebo videoherních adaptací, těch filmových adaptací taky zvětšovala u těch her, ale nebyla zdaleka taková, aby jsme si ty bradavice mohli projít, tu školu, že jo, byly tam takový ty otevřenější díly, i některý ty přilehlý pozemky, Hagridova chata, že jo, zahráli jsme si Fanfrpál, tak tady asi všichni cítíme. Pořádku, Vítko. To je to, tak co to je? Jo, no tak jak já se ta bouda jmenuje? Já myslím, že to je prostě jako dům, no, vidíš. No, ale ne chata, no to je jedno. To chata, tak já jsem nemyslel, že to chalupa, jako že tam jezdí na víkend, a ale zdál bych se to nazvat dome. Když to vrátím zpátky jenom k tomu, jak to tady bude probíhat, věřím tomu, že třeba jsem zabrousil i lidi, kteří nás nesledují pravidelně, Dipsínek a další na to i ptali, tak u nás to je tak, že my to nekomentujeme ve smyslu toho, že bychom tady nějak extra vstupovali do toho nějakým svým vlastním pohledem, když během těch 14 minut toho gameplay pravděpodobně nějaký komentář dojde, ale my se vám budeme snažit překládat to, co říkají ti vývojáři, pokud teda tam samozřejmě nějaký komentář bude, co se očekává. Takže pokud váháte, jestli
koukat jako na ten Ofiko stream bez našeho překladu, tak samozřejmě můžete. Tady u nás prostě to nebude jako ale bude to prostě spíš jako co ty výváři říkají a tak dále. Pravděpodobně nebudeme hodnotit ani oblečení vystupující, pokud se nějaký objeví třeba to... v nějakém studiu nebo je zesměšňovat nebo něco nebo podobného. Víme, že to tak někde funguje. Není to úplně náš styl, budeme se věnovat teda skutečně té snaze přesně, přeložit, přesně. V ideálním případě tlumočit vám simultánně to, co se tam děje a pak samozřejmě to třeba doplnit o nějaký naše postřehy návaznosti na tom, určitě. Jak to zaujme nás. Samozřejmě vám taky moc děkujeme za všechnu tu podporu, no, která tady proudí v chatu, nejen slovy podpory, ale i nějakou tou korunou, moc si toho vážíme, stejně jako toho velké množství lidí, kteří sledují ten přenos právě v naší společnosti. Je to HNK, Gridová, člověče. To je oficiální termín z techniku. Asi jo, jako já jsem tím tak jako přemýšlel, nějak mi to furt nenaskakovalo, ale jo, teď to bylo v chatu a myslím si, že jo, že protože on byl šafář. Takže by to měla být šafářka, že jo? Šafářka. Není hajný, tak jak to může být hajenka? No, já to chápu, ale vidím asi tady nějaký terminologický nesoulad. Pane Metku. Ne, to určitě ne. Každopádně, co se týče té hry jako takový, tak v videu, který jsme mohli zatím vidět, to znamená to video, které bylo v roce 2020 zveřejněné, tak tam bylo patrný, že se potenciálně můžeme podívat i za hranice školy Čar a kouzel v Bradavicích, případně jejich přilehlých pozemků a vesničky Prasinky, ale to je věc, která pořád si myslím je ještě obalená jako značným tajemstvím. My vlastně nevíme stejně úplně jako přesně, zbytek hry, jak to bude probíhat, protože ty různý spekulace, které o té hře přicházely z nejrůznějších stran, a myslím, že se dokonce o tom vyjadřoval jednou i Tom Henderson, tak vlastně naznačovali, že bychom se my, co by hráči, s tou naší postavou neměli zúčastnit všech 7 let v Bradavicích, ty výuky, ale přiletět z jiné školy nebo z jiného místa, nastoupit už do nějakého dalšího ročníku, mluvilo se o 4. tuším, nebo něco takového. Nějakým způsobem projít zbytkem té školy, složit NKU, složit, nebo to je ovce a NKU, ty zkoušky, a mohlo by se z nás stát něco jako dalšího a pak by mohla přijít ta práce. Což by mohlo být jako potenciálně zajímavý, případně třeba jako otevřeno pro nějaký sequel nebo něco takového. Tak já jsem vlastně strašně zvědavý na tu strukturu a jsem zvědavý, jestli nám to dneska výváři alespoň poodhalí, protože chápu, že asi nebudou tady mluvit o příběhu, asi tady nebudou mluvit prostě o nějakých velkých detailech, ale přesto bych jako rád věděl, jak to teda bude probíhat, kdo teda jako budem a co tam budem dělat. No to já upřímně řečeno si myslím, že není zase tak ambiciozní očekávat skutečně velkou porci informací a vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby bezprostředně po tomhletom přenosu jsme zjistili, že některý zahraniční největší média měli k dispozici třeba někoho na rozhovor nebo nějaký ještě preview za uzavřenýma dveřma. Takže s ohledem na to dlouholetý mlčení, doslova dlouholetý a potenciálně blížící se vydání relativně, já předpokládám, že to bude velká nalejvárna. A ne, když ne nutně přímo během těch nadcházejících 20 minut, tak bezprostředně poté, že se jako vyrojí velká spousta informací. Například, že oficiální web té hry najednou nebude jenom nějakou jako jednostránkovou banální prezentací, ale stane se nějakým jako těžkotonážním průvodcem toho, co ta hra bude. Myslím si, že nás jako čeká fakt takový velký plnohodnotný, plnotučný odhalení. Ještě jednou moc díky za všechny vaše příspěvky v době, co jsme tady povídali další věci, tak tam to naskákalo poměrně dost. Samozřejmě tady i nějaký vzkazy, díky za recenzi Steam Decku, doporučuji pak se třeba po streamu podívat. Dneska jsem jí vydal dlouhatánskou recenzi. Samozřejmě tady děkovačky za stream a další, dokonce Adam Opička nám tady taky poslal srdíčko a doufá, že to nebude průser, taky velký fanoušek Harryho Pottera. Nám se to blíží za minutku 52 sekund. U nás je to trošku časově, asi byste určitě nějakým klikáním refreshe našli ten stream někde o pár sekund rychleji, ale pokud budete tady, tak vlastně o nic nepřijdete a bude to jenom s drobným nějakým minimálním zpožděním. Je to nastavený proto, abychom my se mohli trefovat do toho překladu. Takže tolik tomu máš ještě něco, Jirko? Snad jenom odpovím na otázku uživatele. Nevím jméno. Ano, je potvrzeno, že to bude single player. Sice se mluvilo o tom, jestli náhodou tam nebude nějaká online podpora multiplayer, něco, nějaká možnost kooperace, nicméně to nikdy nebylo jednak oficiálně potvrzeno, ale bez ohledu na to, zda se nás výváři rozhodnou překvapit tím, že tam bude třeba i nějaká hra pro více hráčů, tak opakovaně zdůrazňovali, že prim hraje příběh, že to je prostě příběhová hra, singlovka, takže bych se nebál toho, že nás čeká v tomhle smyslu nějaký nepříjemný prozření nebo zjištění toho, že se třeba celý ten koncept
posunul žánrově někam jinam, to neočekávám. Ještě než to celý začne, tak vás ještě požádám, ale stačí to napsat jako jednou, když chápu, že tam bude jako vlna, až to spustíme, tak jenom mi sám dáte echo, jestli vyvážení hlasitosti naší a samozřejmě toho podkladu pod tím je tak akorát. Je jasný, ještě jednou připomínám, my nebudeme zesilovat prostě na maximum ten zvuk, který poběží originálně. Pokud to chcete sledovat originálně, můžete jít na oficiální kanály a tam to bez našeho překladu sledovat. My do toho budeme mluvit, jdeme si vzít sluchátka, už to jdeme přepnout, protože už to začíná. Já jsem z toho celý takovej jako rozrušený. Je možná správný slovo být rozčílený? Možná jo, viď? Jakože se čílím. Asi jo. Tak, tady to slyším. Vy byste to tak měli potenciálně slyšet už. Doufám, že tam nebude taková ta minuta zase, už takový ten, to by nemuselo být. To už by nemuselo, vzhledem k tomu, že už je tady to odpočítávání. Já myslím, že se do toho právě pouštíme. Tak jdem na to, jasně. Tak začíná State of Play s tou novou grafikou. A začneme rovnou ve hře. No, zaplať pámbu. Jasně, Wizarding World, Portkey Games na tom taky samozřejmě pracujou, to je jasný. Lumos. Tak, máme tady záběr přímo ze hry, je to rozpracovaná verze, bude to mix gameplay a taky nějaký cutscén. Co si myslíš, že tady děláte, lidé? Byli kentauři v zapovězeném lese. Vítejte do Hogwarts Legacy, jste novej student, proslulý školy čar a kouzel s unikátní schopností manipulovat nějakou pradávnou technologií, teda magii, v tým světě. Musíte zjistit, kdo se snaží zničit tohleto společenství čardějů a kouzelníků, budete rozhodovat o osudu celého světa. Ale předtím, než začnete studovat magii a budete řešit tyhle ty záhady, tak si musíte vytvořit čaroděje či čarodějnice, kterým chcete bejt. Když dorazíte do Bradavic, tak budete vložený do jedné z těch kolejí, Nebelvíru, Havraspáru, Mrzimoru a Zmiozelu. Potkáte svoje přátelé, budete pak navštěvovat jednotlivé třídy nebo ty hodiny a budete se učit. Začnete trochu později, začnete v pátém ročníku. Začnete se učit v boji proti černé magii, taky bylinkářství, lektvary. Tak třído, přivítejte tady tuhle tu novou růžičku v naší zahradě, můžeme začít. Vítejte. Vítejte v pátém ročníku čarování. Tohle to bude důležitá hodina, ale jsem si jistý, že to všichni zvládneme s pořádnou vášní a že to bude pro nás dostatečná výzva. Nejlepší způsob, jak zkoušet duely, když začnu s váma, tak to je to skutečné přivítání v Bradavicích. Můžete začít. To není špatný na začátečníka. Lektvary jsou jedna z největších výzev k této škole, kterou se budete učit. Budete se taky učit vysílat kouzla, budete nechávat růst čarodějní květiny a mezi těma hodinama budete moci prohledávat hrad a jeho tajná místa. Budete hledat jeho místa, které jsou kouzelnické a taky pořádně tajemné. Budete hledat skryté průchody. Stejně jako budete řešit tyhle ty úkoly, který osvědčí vaši schopnost kouzlit. Taky se nacházet na různých ikonických místech, které jste dřív nemohli prozkoumat.
je konec 19. století, takže zatímco některý třídy vám můžou být povědomí, tak některý profesoři ne. Ale najdete tady nějaký povědomí tváře. To je skoro bezhlavý Nick. Tak, myslím, že vyhráme na tu další kolej. Stane se z vás taková skupina nadějných čarodějů a v momentě, kdy budete plnit své úkoly, tak byste se měli naučit, jak dohnat tu pětiletou ztrátu, kterou máte před svými kolegy. Tak je to nějaká ta nebezpečná záhada. Jsou tady příležitosti k dobrodružství, oblasti okolo bradavic, kouzelní schopnosti, které se naučíte a budete zlepšovat, tak budou brzo prověřený, až objevíte nějakou nebezpečnou záhadu. Tak tenhle ten profesor se bude snažit s váma zjistit, jestli všechny ty zkazky o horských goblinech jsou pravdivý. Opinions differ as to how great a threat he really is. Tak liší se názory, jak velká je to hrozba. To hrozba, ano. Ranrock's loyalists are capable of so much more. Tak příznivci Ranrocka jsou schopní téměř všeho, ten svět se nachází pod nějakým útokem k nestvůr a taky zlejch čarodějnic a kouzelníků. Budete taky muset zabíjet, abyste dosáhli svých cílů. Ve skutečnosti to je taková křehká aliance mezi čaroději a gobliny. Takže to potřeba je rozptýlení, já jsem ho dal. Tak musíme tohle rozptýlení sejmout. Kde je to dítě? No, možná byste se ještě neměli do tohohle z toho pouštět v tuhle chvíli. Pojďme. Tak kouzla a souboj. Takže to bylo kouzlo Reparo, který opravuje tenhle ten most. Nepřátelé mají unikátní útoky a obrany, různý tady prostě zase kouzla. Který vás může omráčit, můžete někoho zaútočit přímo, nebo může vás někdo taky očarovat. Můžete odrazit spoustu kouzel a přímých útoků, které na vás budou mířit. Můžete tady protiútoky. Umožní to se navázat nějakou kombinací. Studenti, kteří se stanou skutečně schopní, tak budou schopní odhalit nějaký slabiny nepřátel. Jo, to vypadá docela dobře. Tak, můžete někoho sejmout Descendem, můžete ho uškvařit Descendiem, můžete dokončit v podstatě nepřátelé s těma dokončovacíma kouzlama, můžete dokonce použít i velice tajemný síly magie, kterým ani profesoři nemusí rozumět. Můžete do sebe mixovat spoustu kouzel a definovat tak svůj útočný nebo bojový styl. No a nakonec se stanete nějakým ultimátně úspěšným účastníkem těch duelů. Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. No a kromě těch kouzel a hodin, tady máme nějaký upgradey, talenty, skilly, které můžete pěstovat, můžete plnit nejrůznější výzvy, můžete vylepšit své schopnosti, upgradeovat nějaké věci zase, jako kouzla nebo ty kytky a tak.
Můžete se zaměřit pak na váš oblíbený typ magie, můžete vybírat nějaký bedny, nakupovat věci, kouzelné předměty, to zvedne vaše útoky a taky schopnosti bránit se v souboji. Ten vaše výbava může být upravená, případně specializovaná podle vašeho vybraného herního stylu. Tak můžete použít silný nějaký pohyby, budete dělat lektvary, budete se zabývat bylinkama. Budete chodit na ty jednotlivé hodiny. Kouzla nejsou jediný nástroj, který používáte v souboji. Budete pěstovat další schopnosti, budete se soustředit na další části výuky. Tak. Budete vařit lektvary, abyste vylepšili svoje schopnosti. Můžete je využít jako boost. Můžete nechat vyrůst tyhle ty magické kytky přímo na bojišti a odrazit tak nepřátel nebo držet je zpátky. Můžete taky vypustit vražedný mandragory, který ostatní nepřátelé takhle odzbrojí. A dokonce i v hodině těch zvířat můžete používat magický zvířata, který potkáte ve škole, a můžete taky proskoumávat svět kolem vás a nacházet další. Úkolem dneska je, abyste se naučili, jak manévrovat na koštěti bezpečně. Naučíte se ovládat koště a jeho let ve vysokých rychlostech, takže můžete cestovat po světě pohodlněji. Tak, chtěl bych udělat svůj úkol z bylinkářství. Tak máme nějaký společníky, můžeme si něco naučit od studentů, kteří jsou naši přátelé, budeme budovat vztahy se svýma spolužákama, ty se k nám budou připojovat jako společníci a občas se taky dovíme nějaký jejich příběhy. Tohle je naše šance. Natsai Onai je dobrodružka a holka. Poppy Sweeting má dobrý srdce a má ráda tvory, spojuje se s nima lépe než s lidma. Co se stane teď? Ve sehledu na to, že měli tady strach porušování pravidel, je tady Sebastian Slovou, to je charismatický příslušník z Miozelu a má nějaký znepokojivý rodinný tajemství. Tak čím dříve to uděláme, tím lepší. Můžete potkat ty jednotlivý studenty v těch společenských místnostech, taky na chodbách, a můžete se s nimi tam spojovat. Tak, tohle je komnata nejvyšší potřeby. Přesně tak. Tak je to jedna z těch tajemství, prostě bradavic, komnata teda nejvyšší potřeby. Je vám představený tenhle prostor, tady budete si moci udělat to, co potřebujete, bude vám to k dispozici. Tak, ačkoliv tady, jasně, tady budete moci nechat růst svoje kytky, vařit lektvary a vylepšovat si své vybavení. Tyhle ty domácí skřítci, respektive ten dík, ten vám pomůže se spoustou věcí. Budete mít svůj teda vlastně nějaký pavilon těch tvorů. Ten dík si není úplně jistý, ale tady jediný způsob, jak to zjistit, můžete tohle místo sami upravit podle vlastních požadavků a nějakých magických schopností. Takže to je něco pro mě jak manut v tom svým kufříku. Ale vypravíme se ano. I teda za ty hradby toho, té školy samozřejmě. No ne, všechno, co potřebujete, je k dispozici v Bradavicích, musíte navštívit místní, prostě blízký místa. Tady jsou taky obchody, obchodníci s vlastníma zásobama. Můžete si kupovat ingredience na vaření lektvarů, můžete si kupovat semínka těch magických květin, můžete si kupovat oblečení, své roby. Ale prasinky mají taky svou takovou nebezpečnou část. Jsou tady, je tady skupina nějakých temných kouzelníků, kteří po vás půjdou. Vlastně vandrujou kolem té vesnice, musíte se jim vyhýbat anebo je porazit. Jak budete prozkoumávat, zjistíte, že ten svět, který obestírá Bradavice, tak je plný aktivit, různých tajemství a taky oblastí, které můžete neustále prozkoumávat. A tak, jak bude rok postupovat, tak se bude měnit prostředí. Buď to bude svítit sluníčko, a nebo na zem napadá sníh, případně bude pršet. Můžete se taky vydat někam na venkov, najdete další místa těchto z těch obchodníků a taky najdete mise, které můžete plnit. Tak, jsou tady i další očarovaný takovýhle puzzle, hádanky.
který když vyřešíte, tak vám to přinese nějaký bonus. Jsou tam taky magický zvířata, který chodí po tom světě. Některý byli už napadení tou temnou magií, ale další jasně, další můžou být takhle s váma ulovený. A můžete se pak o ně starat a uzdravit je. No ale jsou tady ještě větší nebezpečí v tom světě, různý kopky, plný hrozeb, ale taky jsou tam patřiční odměny. Tak buďte opatrní, když si budete vybírat, co chcete zkoumat, protože si můžete vydat taky temnou cestou. No, tak můžete ovládnout kouzla, najděte si nový spojence, vydejte se na cestu po místech, který jste ještě nenavštívili, objevte jeho tajemství, naučte se nějaký záhady a stajte se kouzelníkem nebo čarodějnicí, kterou jste chtěli být. A nezanecháte svoji unikátní stopu v tomhle tom světě, tady přímo v Hogwarts Legacy. Tak a vyjde to až o Vánocích. A zdůrazňujeme, že holiday znamená Vánoce, nikoli prázdniny, jak se to často mylně vykládá. Tak to byl váš rozšířený pohled na Hogwarts Legacy. Teďka si poslechneme o té hře. O skutečných kouzelníků, kteří teda tu hru vytvořili. Ta pozornost k detailům a vášeň a láska pro tuto značku, kterou tým má, to je ohromující. Náš tým je tak nadšený, že může vzít všechnu tu lásku, která do toho byla vložená jako fanoušci a dá to vám, fanouškům. Je to hra, který jsme snili 20 let. Lore tohohle z toho světa je opravdu hodně bohatý a všechno, co musíme museli udělat, je tyhle ty věci pozvednout a na základě nich postavit hru. Od filmů, knih, to všechno se mě dotýká. Chci úplně zažít ty bradavice, takže dávám do toho spoustu detailů, abyste mohli užít ostatní, očividně. Opravdu jsme se chtěli ujistit, že všechno, co přidáme, všechno, s čím si budeme hrát, všechno, co budeme zkoumat, bude působit skutečně autenticky, oživit tohleto, to kouzlo, tu lásku, všechno, co máme z knih, spojit to s ikonickýma zážitkama, který fanoušci poznají z filmů, knih. Je to skvělé spojení mezi těma dvouma věcma. Jenom to objevení těch věcí, které jsou tam zobrazení poprvé, možná něco, o čem jsme četli, něco, co jsme měli v hlavě a potom konečně mít možnost se toho dotknout, projít okolo. Máte všechny tyhle ty elementy, které se k sobě takhle dostávají a vytváří tuhle tu 3Ačkovou open worldovou akční hru, akční RPGčko. Když přijdete do tohle světa, tak prostě nebude stačit jenom koukat z oken Hogwarts, z oken Bradavic, budete se tam moci vydat, co leží za tím tajemným lesem, zakázaným lesem, co je za tím jezerem, když se vydáme na jih a my chceme tyhle všechny otázky odpovědět. Vytváříme skutečně širokou paletu možností a příležitostí, způsobů, jak cestovat tímto světem. Uvidíte různé příběhy, které jsou speciální pro toho, kdo jste v tomto světě. Hogwarts Legacy je úplně původní příběh, odehrá se v 19. století. Jste nový student, který začíná na té slavné škole, ale v 5. ročníku, to je velmi neobvyklý. Takže je tady už něco, nějaká záhada. Ten původní příběh, který vyprávíme, je váš příběh toho, co jste udělali v kouzelnickém světě, který jste dřív neviděli. Můžete vytvořit vlastní příběh. Fanoušci znají tenhle ten svět, ale znají to od roku 1900 a dál, ale teďka vytváříme prostor, který prostě bude jenom jejich. Fanoušci téhle série budou znát ty kouzla a budou vědět, že ty kouzla už jsou tady dlouhou dobu a že bradavice jsou v podstatě pevností téhle starověké magie a hráči budou mít schopnost to pocítit a možná taky to nějakým způsobem ovládnout. Proces vývoje začal čtením knih. A v momentě, kdy jsme vyvíjeli tu hru, tak jsme je četli mnohokrát dokola. Pokaždý, když jsme začali nějakou novou věc, tak jsme hledali daleko za těma knihama a filmama.
být schopný vložit do toho něco vlastního, do toho vesmíru, co to je opravdu velká věc. Pomáhal jsem designovat kousky, které nikdo dřív neviděl, prostě tady tu společenskou místnost. Vždycky jsme si říkali, jak to bude vypadat. Je to blízký tomu světu, který znají a který fanoušci poznají, ty určitý jména, poznají kouzla, poznají určitý lokace, poznám třeba tady tenhle ten průchod, ty dveře, tu třídu, ale ve většině je to úplně něco novýho, něco, co nikdo ještě nezažil. Když se lidi zapojí do tohoto z toho světa, tak co je ta kotva, která vás táhne zpátky? Jsou to všechny ty postavy, všechny ty věci, které se dějí. A pro nás, my jsme opravdu cítili, že ta odpověď je Bradavice, ty samotný Bradavice, škola, tady ta slavná škola čar a kouzel, je to, co nás všechny spojuje. Jak přinést Bradavice k životu, to byla veliká úloha, velký úkol, ale všichni víme, že Bradavice jsou velký. Teď my víme, jak přesně jsou velký, protože jsme je vytvořili a taky samozřejmě tam čekají taky nový překvapení, které jsme měli v rukávu a máme pro vás všechny tyhle malé věci, místnostky v tomhle tom hradě. Přetvořili jsme všechny důležité lokace a pak jsou tady i další místa, které jsou jenom zmíněny v knihách nebo jen k tomu vedou a my jsme vytvořili nějaký konekce k tomu a vydáváme se tam. Mít svět, který je žijící, dýchající, to je velice těžký, protože je to všechno o těch podrobnostech a detailech. A jako koncept tým, my jsme opravdu se museli zaměřit na tyhle ty detaily, dostat se do nich, prostudovat historii, architekturu. Doufám, že fanoušci, až budou hrát tuhle tu hru, že se v tom ztratí tak jako já. Jenomže se budete utápět ve vedlejších misí, takže se jen budete jen třeba jen procházet jako po Bradavicích za 40 minut, že je to prostě pěkný. Komunita si to zamiluje, bude to opravdu velká zábava. Dostaneme dopis do Bradavic. Jsme nadšení, že lidi můžou přijít a skutečně vstoupit do Bradavic, tak jak jsme vytvořili. Tohle je váš bradavický odkaz Hogwarts Legacy. To je všechno, mám pocit. Ne. Skutečně doufáme, že jste si užili State of Play věnovaný Hogwarts Legacy. Náš tým je vděčný za to nadšení a vášeň, kterou vy všichni k tomuhle přinášíte. Opravdu nás to pohání. Jménem našeho týmu a WB Games vám děkuju, že jste tady k tomu se připojili k nám a uvidíme se v Bradavicích. Tak tohle bylo naše show. Těšíme se, až tato magie dorazí a uvidíme se zase příště. Dobrá, no tak to můžeme přepnout zpátky sem, do studia a malinko si zhodnotit a pokomentovat to, co jsme teda viděli. Já v první řadě musím říct, že jsem teda překvapený mírou toho obsahu. Jako ne, že bych úplně nečekal, že tam bude spoustu věcí ve smyslu těch jednotlivých hodin i vlastně těch míst, které budeš moci prozkoumávat, tak jsem vlastně fakt nečekal, že tam toho bude tolik. A přijde mi, že je to možná až jako hodně. Ale rozumím. Jo, jako aby se nespálili vývojáři. Mm-hmm. To znamená, že jsi nečekal, že ten rozsah bude takovejhle. Přesně tak. Ale jsem samozřejmě potěšený tím, co všechno budeme moct dělat, kam všude budeme moci jít a jak se to bude vyvíjet. Pravda byla taková, že ten náš hrdina nebo hrdinka, viděli jsme i část toho editoru, tak že do hry skutečně nestoupí jako prvák, ale jako páťák. Jinými slovy, skoro všechno, co se říkalo i neoficiálně, se ukázalo zatím potvrzovat nebo být pravdou. Ano, přesně tak. No a o zbytku asi rozhodne ta samotná hra. Líbí se mi, že tam je ta část ty inklinace k temné straně, k temné magii. Náznak teda, že můžeš se vydat po cestě, která možná není tou nejpozitivnější. To tam určitě zaznělo, souhlasím. Otázka je, nakolik to bude nalinkovaný a nakolik budeš vlastně moc sejít z té cesty a zda tě třeba před koncem ta hra nevrátí. Jo. To je samozřejmě spousta otázek, který zbývá teprve zodpovědět. Já musím říct, že mám pocit, že fanoušci dostali to, co doufali, nebo co očekávali. Nedověděli jsme se přesný datum vydání, ale to ujištění, že to přijde letošní rok, někdy během té předvánoční sezóny, to mi přijde podobně optimistický. Přestože to bylo velkorysý, pokud jde o ty záběry ze hry, možná mě maličko mrzelo, že jsem si pod tím termínem gameplay představoval víc jako čistýho syrovýho gameplaye. I když samozřejmě místy bylo patrný, že nesledujeme jenom cutscény, animace, že sledujeme jakýsi fragmenty gameplay, jako třeba teďka, i když zbavenýho interfejsu UIčka, ale víš, jak mám to rád, že je to namíchaný a někdy záběry tohoto toho typu doplní třeba i kratší bloky, dejme tomu minutový, poskládaný.
zhratelnosti, tak jak ji známe a jak ji pak budeme vidět přímo v té akci. Hmm. Marek Černý říká, že mu je líto, že tam nebyl Hagrid, ten tam ani být nemůže, Hagrid ještě není na světě, pokud teda mu není víc, než si myslím, že mu je. Připomínáme, že se tohle odehrává na konci 19. století, takže ty místa sice můžeme poznávat, ale třeba, jak tam právě zaznělo, profesoři jsou jiní. Tohle to má být asi podle mě ta koupelna těch prefektů, jestli to odhadl jsem správně. Tak ty místa tam jsou, ale bude to jiný. Nebude tam Harry Potter a ta oblíbená skvadra, budou to prostě úplně nový postavy a hrdinové, i když tady třeba skoro bezhlavý Nick, co by duch nebelvířský kole, ten tam logicky bude, ten je mnohem starší. A to já si myslím, že si nenechají ujít všechny možné příležitosti mrkance. Udělat ty propojky s těma knížkama, s těma filmama, jinými slovy, s těma příběhama, který diváci a čtenáři znají, tak, aby ten svět byl pokud možno co nejvíc povědomý. Naštěstí těch rekvizit v takovým tom částečně zakonzervovaném kouzelnickém světě je vlastně docela dost, že jo? Protože ona i ta současnost má takový ten jako historický šmerc. A musím říct, že jeden moment se mi v rámci té prezentace obzvlášť líbil, a to bylo to povídání o tom, co se nachází za těma hradbama těch bradavic a té školy, kdy to vlastně docela trefně vývojáři nebo jeden z těch vývářů popsal tak, že se nemohli spokojit s tou myšlenkou, že to budeme sledovat ten okolní svět jenom za těma oknama nebo z toho cimbuří z těch hradeb, tak jak to často bylo v těch starších hrách, a jenom si to budeme představovat, že skutečně nás tam chtěli pustit. A i v tomhle smyslu se teda potvrdily ty dosavadní náznaky, zprávy, ale i ty úplně původní, dneska už skoro 4 roky starý nebo 3,5 roku starý spekulace, které naznačovaly, že to tentokrát bude skutečně ten kouzelnický svět a nejenom kouzelnická škola, a to by mohlo být velmi sympatický. Jedou tady ještě to takový jako dezinformace nebo takový šum, nebylo to oznámení jako MMOčko, proč teďka vypadá jako singleplayerová hra, nemělo to být online, MMO, ne. Multiplayer, ne, nikdy se o tom takhle nemluvilo, byť samozřejmě se to nedalo vyvrátit ve smyslu nějaký kooperace nebo něco, ale vždycky to bylo prezentované jako příběhová hra a tak to skutečně je a to, co jsme dneska viděli, tomu jasně nasvědčuje. Někdo říkal, že jsem všiml protivy, já jsem se tam nevšiml, ale asi jo, pokud tam byl ten duch taky, určitě není mlád tak málo, aby tam nebyl, takže určitě jo. No a... Ještě se trošku spekulovalo o fanfarpálu, neboli metlobalu, to se objevuje v chatu opakovaně. Já si nemyslím, že to, že jsme ho neviděli v téhle ukázce, by automaticky znamenalo, že tam nebude. Vím, že zpracovat tu disciplínu pořádně je samo o sobě náročný, že to vydá na samostatnou hru, jak už se to ostatně stalo v případě toho oficiálního i některých neoficiálních jen fanfarpálem inspirovaných titulů, ale... Opravdu bych věřil tomu, i na základě toho, že se i v některých těch jako číslovaných dílech těch her objevil, že by se mohl objevit v nějaký zjednodušený podobě i třeba tady, protože si vlastně nedokážu představit, že by si právě takovýhle momenty nechali autoři ujít, protože si myslím, že budou uvažovat podobně jako fanoušci a vlastně budou chtít, pokud to aspoň trochu bude možný a v jejich silách a technicky dát jim všechny tyhle ty ikonické věci. No, jsem hodně zvědavý, jaký to bude. Ta čeština, to je věc, která samozřejmě není potvrzená, zatím se k tomu nikdo nevyjádřil. Bylo by fajn přečíst si zítra, pozejtří e-mail od Senegy, že to bude mít češtinu. To bylo samozřejmě skvělý, ale to prostě nevíme v tuhle chvíli, budeme muset prostě počkat a doufat. Já bych si to moc přál právě proto, aby se to mohlo zahrát co nejvíc lidí, kteří prostě nevládnou angličtinou nebo nějakým jiným jazykem světovým. Takže já se za to jako bych i přimlouval někde, byť by to asi nemělo nějaký velký vliv. A na zbytek se prostě těším. Dobrá, tak... Jirko, můžu to recenzovat? Stopro. Můžeme si to slíbit, už tam. Tady, bez problému. Super. Tak víte to exkluzivně, sice ještě nevíme, kdy to vyjde, ale už víme, kdo vám přinese minimálně u nás na Vortexu recenzi. Na hodnocení si počkejte, snad na ty Vánoce. A těším se, udělám ze sebe pořádně temnýho čaroděje a všechny tam vykydlím. No, jestli někdo zjistí, zda lze být skutečně zlý v té hře a v tomhletom světě, zda to není jenom planej slib, tak to je určitě Zdeněk. Tak jo, dobrá, tak moc ještě jednou díky za to, že jste tady byli takhle v hojným počtu v noci, bylo vás tady přes 1500, moc díky za tu podporu, vyjádřeme ať už komentářema nebo nějakou korunou, moc si to vážíme. Mrkněte ještě na recenzi Steam Decku, mějte se hezky a uvidíme se zítra u novinek a možná nějakého streamu, protože toho furt máme hrozně moc. Mějte se hezky, dobrou noc. Dobrou noc, ahoj.